Co ti zdá? Ale ty jsi vyhranej. Já jsem zase byl k tobě ještě. Ty vole, to je skvělý. Cože? Ale chceš jít hned? Já nevím, no tak... Já jsem se zase podívám k tobě. Půjď si do toho, do prstíčího klívku. Tak se tam podívám, až pojedeme zpátky. Pojedeme zpátky, se nastavíme. No tak co, vysedu tam, to je jedno. Karlu Zeiss. Kaž vali. To je full prasečí HD, ty vole. Tak to pak můžeš vypájet na DVDčko, ne? Ne. Jak to? Hrozně blbě se to stříhá, to HD video. Je to moc dál, je to pomalý. To by se musel stříhat. Ty krávo, ty pantofle je výborná, no. Ježi, to jsou ty pantofle ze sichru, ty vole, tak nevím. Ne, ty vole, a čem ten sír v tý pantofle, vidíš ho tam? To je asi dvě tašky zdrádla, vole. Jsem má rohlíky a zdrývá síry, vole. Ty vole, to si je tam ještě. Že já bych 300 litrů dál dohromady. Ale ty jsi ale gej, ty vole. Ale natoč, vole, jak jedu tady, vole, městě. Chci, jak to v to full HD zabere, vole, třeba to bude vypadat. A ten čů? Hele, fingláku. Pak budeš muset tom v Adobe Premiere, že tam ten tachometr trošku upravit. Jo, na 20. Ty vole, holi, víš, co by to chtělo, no má, hele, otevřeš, ty vole, to neotevřeš. Víš, co dát kameru jako z toho, z okna? Jak a dá něco nízko, co nejdíš na to. Na... Jo, takhle to víš, odevřeš dveře a záběr na to kolo, víš co, ty vole. Usekneš mě ruku, ty vole, no. Tak to skočí na nějakých těch dírách, vole. Kamera je na silnici. Lazi! Víš, že tohle je nejnebezpečnější úsek silnice v České republice? Fakt? Jo, psali to v Blesku v létě. Blesku to už. No, to je se vždycky nebočovat. No mě je to chtělo to navigaci, aby si pustil radši pana Miroslava, než pana Jaroslava. Ty jsi ale parkant. Tady to už je smíko. No, tady to vede na Smíchov. Tam opět se přijede tak během hodiny. Ne, tady máš ukazatel jako kráva, drž se v pravém pruhu. Já jsem myslel, aby ty auta mohly to. Musíš mě nebo ukazovat, která to je strana. Tam, kde máš slámu, ty vole. Ale ty jsi kurva! Ale ty jsi sesviněná. Svinská. Senu, ty vole. Takže teď mě pedem doleva doprava, teď jenem senu sláma. Už jsme tady, tam máš Smíchovský nádraží. Kam mám jít teď? No nevím, rovně ještě ne. Máš nádraží? Tamhle za chvíli jsme tam. Vždycky jsme čuměli z baku nejvíc. Napsali, že to parkoviště je nějak nebude, ale. Vole, ty si, hele, tady si přejď, tady máš sjezd do pruhu, slazi. A možná, že už jsme měli odpočít dřív od tomu Smíchovu, tady už se dostáváme dál, jako. No hele, to mě nese, no. Ty jsi si řekl, že to... Otočíme. Točit. A on tady ještě není, tady jsou ty baráky jenom. A kde je ta budova? Tamhle dál, ne. Ale proč si říkáš, že mě zabočit dřív? Nevím, jako já jsem tam, myslíš, že tady jezdím není autem. Ty jsi říkal, že víš, že to je? Zhruba. Že tam zajede. Zhruba. Dělám zhruba ta svině jedna spasená. Nevím, tak možná tohle odpočká. No ty už jak na to ne, ty vole, na globálního ne, hned ty svině vypasená nebo co. Ne, zprasená, no ty vole. Tak tady jo, zatočit. No nevím, no tak možná, ale. Asi jo. Ty vole, Bukvice jedna z Bukvicova. Já ti dám Bukvici z Bukvicova, ty vole. To byl natočím ten Blair Witch projekt. Spíš gay, víč, no to seš gay. Ale je to tady? No já nevím, asi jo.
Tak asi dojdem kousek, stejně to auto tam nebudeš moc nechat asi, ne? Ale že tam je hned vedle, že? Jo, ty vole, ty si čet tamhle nějaký vzkazník od rotačáka. No, tak jsme na Smíchovského nádrží, teď nás to točí zpátky, jako fajn. Já si myslím, že to byla ta odbočka druhá, jako tady jo, tady je Smíchovský nádraží. Tak to necháš tady někde, ne? Co, nebuď gay a pust tady paní. Tady nech tady, ne? Tak to otoč takhle, to nech tady, ne? Tamhle je Bitefest, ještě tamhle je ty vole jako prostě cedule jako hopa do... A já se tam někam. A nemůže odbočit a nedá se tam dostat. Nebo tady je předlejkárnu a šupery. Hmm, jestli tam není zákaz třeba. Nějak si tady... No je, no. Tady bys to mohl nechat. Když on jde jak bukvice, ty vole. Tak tady. No tak to nech tady, ne. Já jsem mu mohla dokupci, aby jsi aspoň něco. Tak já tady se. Já si vezmu mohla dokupci, ať nás bude aspoň něco. Počkej, holej. Mám, vole. Ale ty jsi Tommy? To může být, vole, i tekve. Ahoj, já jsem Tommy. Ahoj, Tommy. Ahoj, budem si tykat. Jo. Jak se jmenuješ? Lazy mi říkají. Ahoj, Lazy. Já tady dělám takový průzkum. Mám od 30 cm. Jo? Mm. No tak skvělý, kolik by to stálo? Nic, zadarmo pro tebe, tamhle jsem. Jak si to radši Finglák bere s sebou, ty vole? Beru. Cože? Tak co tam schová, vole, jak jsme tady nechávali na tom, co? To jasný, ne. Jeden zkusíková, vole, gej, vole. A proč si mi to půl malý? Gej, gej, nej. Já se tam zeptám, jestli tam není nějaký parkoviště, že by tam tady. Joli, tady bych to normálně otočil. Dělám největší chybu svého života, navízím, vlazím mu cigaretu, kterou on ne... Ty král, cože? Nekouřím. Jak to? Jak to? Včera jí zopnul, hele. Kudákovi, to sen. Ani se neptal, vole. Ty vole... Velká hvězda přijela. A já to pošlu Jankovi Kroupovi, co? Ale, začíná bajka, jestli to by se tady měl objevit. Ale já si dám... Hele, kdo jsem to tady? Ten foťák, vej. Jo, jo tam. To tam máš ale v tom baťohu, ale... A takovou píčovinu. Už jen jak ti tam, jak jsem prase holi zase. Jo? Jo, ale tam, jsem... Víš, jak tam máš takový, jak tam máš to? Jak tam máš jakoby ten modrej a ty okraje, ne, tmavý. No. Tak udělám jak v tom jednom spodním rocha, jak to tam je celý rozbrdený. Jo, jo, jo. A říkali jsme normálně, že by tam bylo prase, normálně by se smrdí koně, když se ti vysadoval, nebo normálně koně smrdí. To mi řekni znova ještě, ty vole, já tak cítím koně. Tak do toho. No tak když nemůžeš jinak, tak kam jdeš? Já jsem... Ty vado. Já si neměl, vole, plný mučák nikdy. Tak jestli ani pochcený, vole. Holyfest. Holyfest, ne? Bude příští rok, ne? Hala, vole, Holyfest. Všichni na čelech háčka, vole. Jo, ty vole. Holy, jestli si tam udělal to háčko, ne? Aspoň každý viděl, kdo si jde, ty kůvo. Ty vole, huchu, teď udělám na pana prasete, na mé fotku. No. Víš, a udělám ti tam to háčko. To bys mohl. A normálně to prasa by mělo háčko, ne? Na sobě. Co? Nebo uděláme Holyho s čumákem, ne? Pěkně prasečí. Ne, tu bude zase záznam, zachraňte vojina Ryana, ty ve. Se mi kolikrát zvedá žaludy, když se na to koukám. Jsem nebyl holý s náma na tom paintballu, ty vole. Předtím, jak jsem byl. Kde? V tom? Na MIPu. Jsi nebyl, vole, vůbec ne, předtím. Ne.
Loni jsem nebyl. Na MIPu? Ne. Už tam nebylo holi, ty bys znal. Co bych tam dělal? My jsme byli přece na dovolení s Luckou, ne? No, ty jsi jaký bukvice, ty vole. Ej, vole, kde jaká... Ten Verich, vole, co? No, ten, jen to řekni, a dneska stojíš venku. Verich chtěli asi rovnou sem, ne? Metrem. Nevím, asi mu zavolám, až dojde sem. Víš co, kdyby Lazi odbočil v ulici dál, tak tady je to parkoviště. Tady to? Jo. A tady se asi nesmí nemá stát dlouho. Proč ne? Ale tam bylo na obrázku, tam bylo tady... jakoby někde tady zatím. Ne, to je tohle. Ne, ne, to a stejně bys to tady neměl, neměl kde nechat. Jako. Tady ne, ale... Jo, počkej, ne. Pravdou mám teda tomu Verichovi. Gif, co holi, taky. Ale, ono to normálně není pro veřejnost, nebo co, holi? Jak to? A co oni tam dělají? Gamesy, co by tam dělali, asi. Ale tam už někde stojíme, tam přijde zase. No, půjdeme určitě, než nám to někdo. Ale přijde u ten saťák. No, jo, takhle. No, Vopice říkal, že by měl teď, Vopice už by měl přijít tak během půl hodiny. Takže pak dá vědět, tak bychom tak za hodinu bychom se nezávolili. To byl skoro jak Matrix efekt. Ale hele, jak dlouho vydrží baterka? Nevím, cíně. Asi 90 minut. To no. Kdyby něco tak zahle. No. To není moc na to, že to má třeba hard disk, ale v notebooku jít vlastně on to má malinkou. Tak jdeme, ne? Hele, to? Jak ti jde ty ten saťák? Jak dorazí? Takže jsem mu říct, že to, že bude mít, že si mu dá to přede mě. A ty kdyby někdo chtěl na něj něco udělat, tak aby čas. A jde na hrůz. Jdeme za hrůbkem, jo. Co tam je, chápete? Dva. Ty dva buzíše. Neznáš ty dva buzíše? Ty neznáš tamhle ty dva buzíše, jak tam sedí, jo? Akorát si mi měl něco přivíst, ty dva, co? Učili tady? Vajne s Killjoyem? Ty nepoznáváš Vajneho s Killjoyem? Že počkej, ale on měl nějaký další vasy, ne? No. To je on, nebo není? Asi jo. Asi měl další vlasy, ty. No na tom si chru. No. No. Ale holi, jsi vzal nějaký historický počítač. Cože? Jsi vzal nějaký počítač starý. Co bys s ním dělal? Ty vole. Tohle na Jaguaru. Vypadá jak za Migi, co, holi? Ještě na Guard měl lepší grafiku, ne? Co? Ale vím já. Ty vole, hele, co to má za obladač? Jsi viděl jako tvoje Guard? Ne. Díry labutí, když se ještě prodávalo. Ty vole. Proti PlayStation, co ty vlastně? Já to mám Migi, tuši. No. Gámez. Na nazdar, pane. Čau, chlapí. Čau. Čus. To se přijde podívat, Fajši. No jo, ty vole. Máš celé 32, jo? Jaká byla cesta? Jo, dobrý. Jak bylo to za spaní, ten barán,
No, byli jsme tam něco to, ale v pohodě. A jsem, tyhle po dálnici paráda. Tak já jsem ho teda vlastně, no, kromě toho sjezdu na Panandu. Jelší bylo Kladno. A ty jich cesty tam, že jo, holi? Ty vole, ty jsi hnusnej, ale. A to víš, jo. Co to je? Amiga. Hortveč. Ale holi, proč jsi vzal tu Amigu, co se ti tenkrát dám? Nemám, ne. Dávno nemám. Ale tady to prosinalo. Kde? Co, tady není bylo? Ne, neviděl jsem ho. Co se? Ale ty má nebo takovýhle udělat, co na to? Cože? Vláku, takovouhle hru udělat. Na co, na písičko, jo? No. Tvědy, to je kostka vedle kostky. No, ale normálně pěkný grafice, ne? Chodí a střílíš ty do záku. Ty jsi to hrál tohoto? No. Ty jsi dál, no. Prosím tam, počkej poprosím. Jde mi nedám pokojí. Počkej, jak jsem to posílal? Já jsi nebrá pekut, ale já už jsem... Nechci jenom sám, ale jak jsem jasný, od dnes jsem zvedl telefon. No dobrý den, tady Martin Kovič, to mě navázal kontakt Vyšata. Znáte Vyšatu? Říkám, jo, lezi ho, no. Tak za váma posílá, že vám mám pohodně. Já to ani nepamatuju. Nedím, že jsi tak rozdával. Budeš televizi? Dáme dneska na lovu, pošlem na lovu, hele. Ale tamhle mají tu, ten plotr, ne, že jo? Jo. Musím se podívat, co to je. To je výborný. Jo, to je výborná, hele. A tady už je tu. A tady to je nějaký tu. Jsem dva řebíši jedno. Jo, Ondra, ty vole. To by chtělo... No, to jsou ty první, no. No, já se pamatuju, bo ještě... Ty... To by nejlepší, to se dá programovat, jestli se nic neprogramujete dneska už. Dneska už jako úrovní, že prostě jak nemáte... Co, ale půjdeme na pivo? Půjdeme. Budeme se nažrat vedle do Ázie. Do Ázie, jo. Buď si chceš koupit plechovku tady za 10 korun, anebo natočen do Ázie vedle. Za 10 korun plechovku, 10 korun mám. Tam zahrát. Jo? Je to 60. Naprosto mimo demo pár mě, vůbec jedný. No jo, ale to je jedno, jo. To je neuznáváme. To my neuznáváme. A Šakula si možná pamatuje? Ty ne, ty já ho víc nevím. Tohle je Šakul taky takovej. Já to je ukážu. Já jsem Šakal. Ne, za mě bude Ša a bez kůlu. Cože? Tak bude Ša a bez kůlu. To je spálení. Ša bez kůlu. Je hloubě o mě. Co bude Ša? Nic, asi to cíku taky bude. No. Jsi zlobil chlapa. To jo, ty vole. Ale ty tam máš nějaký různý zoom. Co bych tady asi dělal? To je stejně dobrý, ty vole. Včera jsem tu byl večer. Já pingla, vole. No, a dobré, já jsem si byl tak obsokr na to. Já jsem prostě si jazyk. Tady to má nikdo. Tak to určitě má. To jsem říkal tady. Geovi Stachová, jak si nepřijede. On je gej? Jo. Dej si na něj pozor, hele. Ty vole, holi, tak celou... Když staví od benzínky zas, krásná benzínka u lesa, ty vole. Hele, celou cestu říkal, že už se těší na Vejného. Že na Mipu, že se těším na tebe. Že na Mipu neměl čas na tebe vůbec, takže teďko bude to. To měl chrně mou místo. Na Mipu se drtěl. Hele, ale na ten Xbox tě máš tady, jo. To by docela koukl, víš co, nějaký, vole, prostě, jak se to tam vlastně tohle. Jak se s tím... Tak potřeba, že ne, hele, tak já to nebudu mít koukat, čkole. To bude na plátno. To bude už tady nebudu večer. Ale právě pojedem to. Ty tam je F5, F4. Tak brzo. Ale on tam není internet, jo, jako Explorer na to. A jak si promížíš stránky na letu? Promížíš. Ty vole, to jsou zmrdí, ty vole. A nejde to nějaký jako stáhnout? Ne. Ani z toho Xbox Live nejdou jako stavit nějaký programky nebo? Jenom demo a ty arkády. A ty demo jsou zadarmo? Demo jsou zadarmo a arkády se platí.
Protože já jsem něco četl, tyve, že tam psali snad i demo, tyve, že se platilo nějakýma hudama nebo co, to ne, to je blbost. Demo jsou zadarmo, platí se jenom ty arkády, nebo nějaký ty doplňky do Vera komise, ale komise. Jo. A ještě jsem si chtěl něco říct. Jo, a ty demo, jich tam hodně, ne? Jste mě počal, já tam budu rád demo. Jako holi ty vole, nebudu dávat zahrubovat ty vole. No, tady, a už je to za ní. Ne, ale třeba vole, to ten čubík si koupil vole. A to bylo, nebudu dávat za Xbox 5 litrů. Kolik si vůbec normálně? No nevím, jsi asi 12? Stojí. Ne, stojí 12, stojí 10 vole, ten nevím. Tak za půlku dobrá cena. To už je 360. No. No. No vidím, no. A Digrička to normálně přehraje firmy. Je vypálený. Ale stejně to ty vole zajímavý, hele, ten PlayStation vole dvojka. Poslouchej, poslouchej ty kundo. Hele, PlayStation dvojka neuměl přehrávat vole přepalovaný ty, ne, přepalovaný Digrička. Dělal zelený obraz, že jo? Byl normálně zelený obraz. Že jo, vole, to bylo také bez čipu. Co? Normálně ti nepřehrává pálený DVDčko, film. Kdo? No, PlayStation dvojka. To jsem nevěděl. Tak by mě zajímalo, jak on poznával, že ten film prostě, že to není tvoje nějaký domácí video, vole, že to má být, že normálně, vole, že to není žádný. Nebo ty originální. Myslíš, že on podle toho pozná, že to je originálka? Já jsem doma na okraji vylisovaný. No jo, ale tak já jsem pozná, že si ten... Normálně prázdný, nemá. Ale když ty si ten film, vole, předěláš do toho, takže to vlastně je jakoby... Tak tam zase vypálí ten, ale to je píčovina, to ti nepřehraje asi tady ty zvuky. Ale mě si ten PlayStation musel tam kontrolovat z nějaký tabulky, vole, že to prostě vole, není. Ale jak by to jinak bylo? Ale že to měl normálně zelený obraz. Já nevím, já jsem to neviděl. Co tak ty výrobci tam vole, mají nějaký čísla, vole, vyměřené. Přece stačilo něco propojit nějaký drátek krátkej a už to běželo normálně barevně. Dělali s tím čipem, ne? Dělali tam čip na tohle. Který má přečovat CERNku, TAPSIS. To jsou měl nějaký problém s mikrofonem. Dokázalo rozkrat. Dobrá, což už čtvrtý komitov, tak chci asi společný. Ale já chci volat Diamonda, vole, co se opice do toho ptá na pici? Já jsem se ptal opice, jestli nechce Diamonda. Já jsem teď volal učil, už jsem myslel, že si ho opět. Tak ještě počkáš, tak ještě vůdec a co opice by si s tím chtěl spíš jenom hrát, jako. Já to taky beru kvůli půlic tebe. A pak jsem četl o těch grafických knižinek, co si ty programáty si vymysleli? Ovšem, tohle je masakr. Cože? Tohle je masakr. Já budu tu batohle, že jsou tam cáze, co? Zajde, asi jenom jde. No, ale zase nebuď takovej. No ne, to je jako bychom se spali to do Amigy. No, pět. Koupil teďko Wi-Fi kartu za hvězdovky do Amigy. Víc měcovku on jinou koběží, že tam? Jo, takhle. Tam nejí má, víš, ten není tam. Ale ty jsi teďko ten tady? Ne, tady. On byl na tom, já jsem koupil na autu. Ale on byl to, on byl na tom, na TIKF party. Tak jsme se o tom bavili a já říkám, já to chci taky, jak řekl, jak si to kup na autu. A dvě stovky, ty vole, co? Hele,
A ty máš ještě Amigu nebo co? Dvě. Mám 6 kg, 12 kg, ale tyhle, mě sere, že jsem rysy dávno, ale vlastně si dělal rysy do školy. A jsem byl taky mazec a uměl, mohl jsem na tom tisknout na tady tyhle barevné obrázky. Protože... Ale tady je docela dobrý vzduch. Jako to... Mě lednice bylo. Takový počítač, jako tam... Je přednáška, ty vole. Vytiskneme si bytokrát. Bude to fakt, my jsme připravili na to, ty vole. Tak, dáš si trošku rumový, až taky přednášku o democe něco. To ty zase tam něco štěloval. Co je tam má nějaký booster? Má to rozbitý. Má tam, protože ty vole, ty hotky něco se tam pecá, když to přepneš. Když to totiž přepneš, když tam zaregistruješ jakoby hotky a oni jsou nabřezený všemu. A přepneš nebo opinál v tom. Normálně na liště. A ono si to pošle nějakou jinou zprávu. Nevím, jestli teď už to udělalo. Musíš se udělat debuket. Ty mu to jako sformátuješ disk, co? Myslím, že bych to ještě uměl. Stefan Kunc, vole. Už nedělá nic. Jsem čas jel na kole nebo co? Jo, jo, ty vole, tak kdy jsem to. Já jsem viděl na těch stránkách a stále jsem našel ten tvůj, ne? Jo, s Wolfim. No. Co? Ty má jdeš na to, jo? Ty vole, co to je? Prosím, ty ne, Canon Fuser, ne? No já vím, ale... To vypadá strašně. Zrovna jsem koukal. Já jsem myslel, že jsi to hrál ty vole. Já jsem to hrál taky. Jako jsi to teď. Cože? Co myslíš? Jako teďko, jak jsi to hrál? Ty vole, já jsem spocený. Jaký ty vole, super zase do kumbálu. Co? Co tam bylo? Longplay, ne? Co? Já nevím, no asi jo. Nějaký video asi, ne? No. Co tady máš ty vůbec? Tamhle. To písničko? To je Amiga. Holine. Ty mám ten monitor, jaký globus, ty vole. Ty vole. Jenom to, jak to vidíš, jak je to úplně, ty vole. Mám tak... 4, vole, 4 a kousek. Jdem do kumbálu zase. Já se zrnu, když to někoho s písičkem a ukážem vám to. No. A jsem nevzal, no. Tak kdo má tady silnej noťas aspoň? Ukáže na se tady svou. Aspoň 2 GHz, tyhle. Nebo 1.8 přednáš. Nebo zkusíme to, tady jo. Ne, zase my jdem, vole, my jdem do kumbálu tam. Jdeme dát jdem za tím do kumbálu. Nemají ten Xbox, Oli? Já nevím.
my nemají Xbox. Já jsem to takhle musel projet. No víš, tak... Ale tak se nám zase dal. Ano. A kde stojí ta černá popelnice? Vy ne, holi. To nejde víc. Kde jsi to nechal? Tady se to vyjeduje. Co je to za kukice? Tady? Ahoj. Co se nemůže kouřit tam těch kombů, víš co, jako prostě. Takovou bombra na party vždycky, ty vole. Ty krávo, já jsem viděl ty fotky nedávno, ty byly taky výborný. To bylo opálený, jak jsem ještě musí znát. To bylo pak opálený. Jaký? Ty vole, ale... Musíte být nějak... Google nějaké osnovy, kdo můžete znát. A vole, jenom to... Jenom vole, to, na tebe to vykrade. Pingláku potřebuji něco na konverzi, nějak kritiky, ty vole. Pinglák tam vole, chvá tam vole... Počká, co na konverzi jde a kritiky? On potřeba vole vyházet. No protože máte Linux, vole, vykurvený. I konf ne. I konf ne, ale jo, ve skriptu ne. A už to vyřešil? Jasně, já jsem to poslal, ne? Se na to kom? Co jsi neudělal? No neudělal, ne vůbec. Tak si čím já mu to tam pošluji, jak to má být, vole. No, neměl jsem na to čas, vole. Oni, že od toho, pingláku, ty vole, říkám se... Ale hovi, já to tam normálně vložil. Pingláku, ty vole, pingláku. Ale poslouchej, kouknu se na ten zdrojový kód, vole, to bylo normálně v pohodě. A nepřehraj mi to. Ale to není na hostingu, tohleto. Já vím, to tam stačí brát do toho kódu, než by tam to zobrazit, ne? No a proč to furt načítalo něco? Nevím. Nám to tam vykurva ještě co jiného. Navíc ty vole mi to tam nepíše žádný warningy, jo. Takže mi to vole... A teď ti říkám, že ty warningy máš v tom logu. Já se do toho logu nedostanu. No já se do něj dostanu, v tom logu máš warningy a vizity stránek. Vole warningy normálně jako do prohlížeče, jo. No to je největší kukutina. No protože mi vole prohlížeče... Každý blbec si to vole vytvíš. Mi hodí bílou stránku, vole, a nic tam nevím. Ne, ty vole, ty vole, to vůbec nesmí warningy, nesmí vůbec jít ven, ty vole. A právě že na tom Linuxu je to úplně v pohodě. Seru s nějakým Linuxem, ale vyjebaný, vole. A co, půjdeš teda k banánistům? Jo. No asi jo, víc. A nejlepší kupili, že bych měl tak banány, vole. Ale... Pingláku. Co? Jsem se jí tady ti čupce pochlubil, vole, že si banánů, vole, tak hned, vole. Co? To bylo jasný, ne? Řekli, vole, banánů, ne? Říkám, ty vole, kámoši, jste si udělali sadru, jo. On je takový, vole, zahrý banán. Co, jestli to s vámi neschodili, kámoši, ne? Je holi, ale, Lazy, a víš, kdo má banán, ne? Starý. Ne, to je Hulanovi nějaký kamarád, nebo jo, co, ne, Patrik. Jo, ale doporučoval, vole, že si mám vzít banán, a když si ho chci vzít, vole, tak... Ne, já jsem ti doporučoval web hosting, to je ono. To jsem ti doporučoval asi, to je ono. Ale nedoporučoval jsem ti banán. Ne, to dělá, vole. Nemáš na svýma schůzku, že kuchařka, vole. Banána, vole. Hele, hli, zalej, vole, jak jsem přijde. Jo, hele, není tam určitě policie Hulan, vole, není to jeho brácha. Nevím, tak se ho zeptej, Raska. Ale on se jmenuje Hulan nebo Hulan? Hulan. A tam se jmenuje Hulan? Nevím, Hulan. Huzá. A jiná budíš. Tady točíme dokument o Lazim. O Buklicích. To. Já už si doma je z vás blbej, vole. Ne, my sám, vole. No, má sedm, vole. Ty kundo. Ale oni přehrají Xbox, vole, Full HD video. Nevím, jak to mám vidět. Co se ťáku? Co? No je napsáno, vole, zde se tam, vole, nějaký lektor, jak tam něco píšou na tý cedule. Jsi chtěl ukázat, že je to, že přijedeš dřív a se pak na to podívám, až půjde vlastně. Oli, netoč mi, tak co, viděli jste něco už? Tady sedíme u týdne, co jsme přijeli a chod pánu. Ještě musím na to pořádně to. Jak jsi přijel, přijel jsi autem? Ne. S Márečkem. Fakt jo, slučně s autem ustává vedle mě tady. Koupil jsi lístek? Jdem na pivko. Mám, ale počkej. Chceš pivko? Ne, počkej, ty se vlastně může dát pivo teď, ty vole, sakra. No tak. Právě no. Máte pivko? Máme, 10 korun kus. To je můj lístek. To je v pořádku. Ukáž? Ty nemáš, Lazy. Lazy no, neplatí, ty vole, ale... Já mám psáno 100, ale.
Vole, ale kdyby to tam nedal pingvák, tak tam je 20, bo. Ty vole, Laz, jak tam lovil ty 10 koruny. Kukaj si pivo? Já no, ale můžu se zeptat? No. Je tam to byla asi stovka s tím PPC, že? No moje není, ale můžeš si vzít, jestli chceš. Na to jsem se neptal. Hele, a nezahrabe? Já mám nápad. Já bych ji zakopal někde tady. Já kupuji jeho 600 v Klánovicích, co mi dal, tyve. Zase se mi na tom tak jde, tak 600, říkám, nevím. Klánovicích, no. Se to fakt ještě neprošli, ne? Koukali jsme. Jo, prošli jsme to asi krátko. Ne. Tady Vajne nám měla nemokom, poviď. Byl druhý na Buenzli. My dáme si šmurkovou pivko a než se podívat na dům. A druhý místo? Na Music Disc. Ty vole, zrovna jsem smutný. Hele, můžu si dělat kam rýb? Cože? Vlastně to se neříká, vy. No nic, pust to tam a udělám takhle. Kam rýb? Hodí to na YouTube. Dáme cigáro, ne? Ale v opičách včera kdy? Viděl jsi Honí Brka, čaroděje? Ne. Ty jsi neviděl čaroděje Honí Brka? Je tady net. O co já, vole? Je tady net? Ne, je tady net. Tak já bych tam musel čaroděje Honí Brka, ale mně se řekl, že jsem tam nedal tu Still Alive, ne, jak tam sedí a... Hochu, ale normálně, jak jsem tam poslouchal pro tu Still Alive, tak jsem si šel koupit ten na PS3, ten Half-Life 2 i s portálem. A už jsem to tam doma smažil. Celý ten Orange Box jsem koupil. A vypadá to pěkně ten Half-Life. Já taky na PC asi před 4 lety a... Ty vole, já si koupím to Call of Duty, ale mám Xbox. No, ale to... 360 jsem koupil. A psal ti, co dělal za ty? Za píčoviny. Nejdřív, jo, vem ho, za hodinu mi volá, já ho nechci. Za další hodinu, no tak já si ho vezmu, až pak Škvígl musel domluvit. Ale Vejka, až pak pojď dolů, zeptáš se něco do vás kufru? Kolik se za něj chtěl, že ho nechce? 5 litrů jsem za něj chtěl. Ale... Jsi přemýšlel dlouho, věděl jsi těch 5 litrů stojí za to. Ty vole, ale víš co, Škvígl mu zavolal, nejenom si vzpomněl, že mám kredenci, ty vole, 40 litrů na kuchyni, vole, já už... Ale ty jsi mu nepadl na ortova zázel, ty vole. Já už mám kuchyni. Kde je ta skoupice? To jsem dones, ty vole, Lazi. Já to nebudu zapínat. Ale založil jsem si tam svůj profil, jo, nevadí ti to? No to mi vadí, vole. Nazval jsem ho Lazi je zmrt. No. To pak musíme se zastavit někde pro nějaký hry. Volám ti tam nefunguje. Ty vole, musí fungovat. Tak jsi se mě zeptat, no, jestli na to jdou ty. Nefungovat. Budej, ty vole, že asi. Ne, nefungovat asi. Ještě by to chtěl tušku. Má to USBčka. Má to USBčka, je to. To vidím, připojím, no, už je líp tady. Co máš tady na sebe? Jak jsem tady, no nic. Galagu. Deluxe. A je tam dát větší rozdíl šedí, nebo to jenom pal? Já jsem, Lazi, zkoušel jsem ho na palovém monitoru. A to, tam se jako rozlišení vybírají tohle sami, jo? Tohle to... Ne, to musíš nastavit, ty. No, chápu, jsem to nastavit. Asi na palový monitor nepoštu Full HD. Ale jenom se podívali, co tam jde. Jo, jde to tam. Za co? To máš ty fun, vole, že tam se pínáš, vole, mezi nějakým... No, notebooky ne, ty vole. Že si připínáš obrazovku, kam tu bude výstup, ty vole, Lazi. Ale to bude pěkný kamry. Telkomander. Jestli bych ho má koupenej.
nemá tam jít dele do hrušky. Co vole? Finko... Já myslím, že by mě to potěšilo. Bys tady měl... Jsi tady hned. Co jsem dělal já? Ale já nechceš dělat šťastnou hodinku ITV? Ne. Že bys rozdával ty licence? A proberu bys jí dál, ne? Jo, to linka. Počkej, dělej na písničko tady, mám jo. Proč je vlastně ne, když já a ti říkal, že to dělal ten Carlos, ne? S tím. Já neznám. Co je? No, ještě se to kouslo. Myslíš, že to pojede rychle, víš? Já bych to tam mohli neukázat. Ten první obrázek, vole. Tak stáhni pozvánku na my, vole, pustíme si tady. Na ten první obrázek, vole, já můžu jít domů, vole. Jo. Kolika máš přednášku po golovku? No, tak to už je lepší. Na hlas. Je to nakrasí, ale. Trošku dál mikrofonu. Ty to bereš z mikrofonu, nebo co? Ale ne. A nemluv mi do toho, ty vole, víš, jak to bude blbej kamery. Co? Jestli se jednou ty svič. Ale, fajne. Víc nevidím svoje jméno. Počkej, až půjde a my jdeme. No!
nejsilnější mašinku. A jich tam pustil pozvánku. Jo, Lazi. Nikdo jí tu má. Koupil bych vám na to na plážně. Ale tady má na plážce. On jí má na plážce? Jo. Nip. No, já myslím, že jo. Já jsem ho tam viděl. Jak je ostříhaný, ne, tyjo? A pan je znalec? Jo, asi jo. A mohl bych opět si dát kameru, on s ní a dělá píčoviny, co? Jo, jo, ne? To je tvoje? Jo. Žena. Pičinky. Na hr. Jo, se ty se chceš teď podívat tady, když tak se tady podíváme a podíváme hrát, no? Ale jako není o co stát, já mám ten člověče. No, já si myslím, že spíš jako nebavil, já to vůbec. Zase to tam je na cvakaní. Já nevím, co jsem chtěl říct. Já jsem to zapomněl. Ty tady, Pejnovi, pošleš. No. Pošlu celé.
Dopis? Ne. CD máčko, ne? V pondělí. Já mám tam pošlo Míhla Magistického kámoše Martíkoviče. Tak děkuju, Filer. Kolik tam máš teď? 16. No, to víš, to by tě hned vyskočilo na 8 tisíc. Právě normálně je to, jakoby, že tam funguje všechno, ale jsou tam jenom 4. 7 programů, je tam jednička, dvojka, ČT24, ČT4 a Očko tam je. To je kvůli Saťákovi. Pak je tam STV1, STV2, STV3, tak ty se nejde. Hele, ty jsi vycvak tu kolu, ty vole, už jsem vycvak ten run, ty vole, a kolu mám ještě celou, ty vole. Ale to tam všechno funguje, ale jsi tady, myslíte to vlastně nefunguje. No, moc to zase nefunguje, jsem to nefunguje. Ale jsou to dobře, ty vole, hele, ty vole. No, hlavně. To si, vole, i po nevěle, už o tom kecám, ty vole, jakou dobu. Ty vole, vykurvením. Co? To téčkový sklo na tom. Cože? To téčkový sklo na tom, to je jako... Aspoň na foťákách se to dává fakt jenom na to top notch. Jaký sklo? Objektiv. Když má tu té hvězda, tak to jsou fakt docela drahý sklo. Co z toho? Teď to nakopává. Jankovcovata jsme jeli, ne, holi, do Jankovcovi? Jo. Do Levy. No, tam si prodával ten monitor pánovi, nebo co? No. Ne, v Jankovcovi jsme ho nabrali. A my jsme ho do nějaký týne tam. Do čeho? Nevím, mi dal tu mapu, ne, nebo to dal tobě, ten plakát? Nevím, mě pán nedal vůbec nic. Jo, plakát toho Pražského hradu, ne, po ceny, co se dal. Ne, ten dal tobě plakát Pražského hradu. Jo. No. Tady je restaurace Váza. Na co? Na RAF. A šlo ti to offingol? Jo, no je, to je. Co to je rap? No. Tatis, Saťáku. No, vůbec nevím. To je přímo, co jdou ty data z toho čipu. Co ty si má ten podraz, takže pak, když člověk může mít Saťáku, tak to ještě krata vypravuje. To bych jde hodně věci. Zdaj mi přirazilo. No po těch rumech asi jo docela. Rumadur, hele ZX Spectrum ty vole, to čo? Ty krávo, tak to je hustý. To je nepřijel, ale ten ZX Spectrum. Amiga. O zádu za chvíli tam máme workbench. To je reportáž, co, Lazi? Dám jí do mipu, ne? Lazi, co tam dáš? Počkej, já tady Xbox, mám... ty vole! Hele, Veri, tak mu tam... Vyškrábeme mu tam to klíče má, ty vole, Amiga na to, ne? Na to čtu, jak jdem na tu policii. Ty vole, no já jsem takový docela pěkný, vole. My tomu dáme bonzoli a pak to zase tím. Já bych dal hned. Necháme to být. Necháme to být, nezadu se mi to hlát. Ty vole, 14 minut má jenom. To nabíje tu majného. Ty kdo se to tady uvědělá. Kdo mi to volá? Nazár! Nazár! Jak jsi ty vole, jak jsi se počkal? Ty vole, trvalo nám to dlouho, co? Ládové, to redaktore. Ty vole, nás tady vysní hvězda, ty vole. Jsem zakop trošku. Vezme ještě co můžeš. Teď mu. Byt je ve stavu nepoužitelném. Stále. Pořád žiju v jednom bytě a už jim šlapu trošku na krk, protože mě se
takže asi tak. Žiju v prachu, ve špíně a v dělbě. Jdu se paní trošku šlápnout. Chyba. Když jsem mají trmáka, to jste mě fákal. To jsme se člověče nějakej, kolik to bylo, tyvo. 5 let jsme se neviděli. A já teďka ale musím hodně šátrat. Zkusím nějak připomenout. Zkus třeba vejna takový. Takovýho zmrda Stachova. Jo, to by šlo, ale fakt to je jenom takhle, jako takový úplně fragment, jo. Takhle to chodí. No, jak se má, děti. Jo, no, znal se mi. Jen se klidně vlastně, kde se takhle zase... Teďko musíš mluvit pozitivně, protože můj pán vedoucí se na to rád podívá. Chceš pozitivní nebo negativní? Já bych chtěl pozitivní, kdyby to šlo. Tak dobře, ovšem. Já jsem si připravil i s příchodem. Tak. Protože já... Dneska si předvedl Mike. Tento nový výrobek firmy Apple je někdy dobrý. Někdy. Říkám proto, že ho používám pořád a ještě nikdy se mi nestalo, že by nebyl použitelný. Povšimněte si tohoto stříbrného jablka, to je ústřední bod celého systému. Jakmile vidíte stříbrné jablko, je to připraveno k provozu. Otočíte a zde máte kontakty. Neuvěřitelné, ano, je to tak. Najdeme si například pana Hrdličku. A je tam se jako, je to, že pan Hrdlička mi nemá to dobře přeznat. Já mám nějaký asistenční čistečku. Tak já tě mám. Zde no. Ty jde máš, že jsi štěpku ještě. To je úplně starý telefon, že? Hr, ano, h, vidíte, h, řazení podle příjmení. Tak. H jako láhne. Hr, kde je ten Hrdlička? Tady, Hradek Hrdlička. Tak. A teď povšimněte si, prosím, nemá fotku. To je ovšem zásadní nedostatek. Ten ovšem odstraníme velice rychle. Zmáčkneme tlačítko Edit. Zmáčkneme Add the Photo. Nasměrujeme fotoaparát na osobu. Zmáčkneme také Photo. Tak. Teďka provedeme zoom. Tak. Ano, vidíte. No a teď nastavíme fotečku do profilu. Ty vole, to je velký jako prase. A to si píš. A to jsi ještě nevolal. To jsi ještě nevolal. Za chvilku mi zkusíš zavolat a to teprve uvidíš. Já slyšel jsem, že jako tam nemá tu, že tam nemá nějakou lokalizaci. Jo, psaní zpráv, že je problematicky. To ti předvedu. Tak, podívej, teďka jako prostě běžně představme si, že tento telefon je v kapse, ano? Mm-hmm. A teď mi zkus zavolat. Protože už tady máte mám uloženého, ze spodu mám volat. Ano. Cip se úplně volí. To je věc, co mi zkáte mě. Nicméně teď volám do prvé. Pak bude dělat iPhone. A už ho chci. Víš, ho cítím. Vybruje. Už ho vidím. O, jsem to já. Neuvěřitelné. Ovšem já ho nechci, tak zmáčknu tlačítko nechci. Tak. Tak, tady zmeškaný hovor. Červeně jsou ty, které jako jsou zmeškané, že jo? No, a teďka tě zase volám, ale já tě nechci, takže tě ukončím. Co bychom vám předvedli třeba? Jak? Ano, toto ovšem ocení každý, kdo má rád pivo. Zde je pivo. To si děláš kouze, on to má i natáčecí ten. A je potřeba ho dopravit k zákazníkovi. No a teď si ho taky vypijem, že? Teď si ho vypijeme. Teď to, ano. Tak to mluvíš ku mně, ty. Co si děláš? Dáme si ještě jedno. To je mazor. Ještě jedno. Ovšem jsou lidi, kteří lejou pivo z oken. Podívejte.
Tady zde oblíbená social networking, Twitter, to znamená, máš tady nějaké svoje kamarády, které sleduješ, co dělají. Takže třeba já tady napíšu, to jsem já, generál Tadam, že? Mimochodem od našeho posledního setkání jsem nabyl několik funkcí. Jsem nebeský maršál, generál podplukovník, to jdem. Měsíční prezident. No, teďka třeba budeme všechny informovat o tom, že velmi nás zaujala přednáška. Což je? No, tady to přednáška. Tam nejde to vypnout, to pokládám. O kalkulátoru. Jo, to vidíš, to, to jak se to sere, jo. Tak to měl řešit nějaký firmware, ne? No. O... Děkuji, je to docela zásadní. O... Říkám, o... Ne, tohle je opravdu hrozné, ale nebyl bych generál, abych nedisponoval jistými funkcemi a schopnostmi. To ti hned ukážu. Tečka. Já už tady původně mě dobrnu, ale jsi tady celou dobu. Velmi has zaujala, no, super, no. Tak, teď to tam je, takže já si můžu dát... Jo, ještě takhle teď sendím. Tak už to máme tam. No a teď všichni, kdo mě sledují, tak teďka dostali tuto zprávu. Počkej, jak sleduju? To je web www.twitter.com. Aha. Tam jsou různé profily, tam si to popřidáváš a pak tě můžou udělit taky sledovat. Je takhle, takže jako pasivní ICQ. Pasivní ICQ, no. To je teďka ta nová verze, nebo to je trojka? Tak a teď ty SMSky, jak to jde oblafnout? Takže tam zadáš nějakou krejštinu, ne? Teďka, jak jsme spolu mluvili, no. Takže dáme. Třeba například... Jaké by to větší kávence, když se to otočí? Jaké je tvoje oblíbené písmeno? Oblíbené písmeno? L. Zmáčknem L. Ono i dobře zní takhle zněl. L. Tak, teďka dáš tady kurzor, přesuneš se před to písmenko. Ne, pardon. Tak. No a teď už predikce nebude fungovat, protože jsme rozmákli, jsme chytré hlavičky, napíšeme. Ahoj. Rado. Jo, to je blbý. Máš, no ještě bych musel umět, ale nicméně už je to podstatně lepší než předtím. Já se mám dobře. Je to teda stojí to úplně zaprt. Tak a teďka abys viděl, jak dokonale to funguje, když používáš angličtinu. Já teďka budu psát oběma rucema, až se tam teda trefím. Jo, to je to větší. Ne, to nejde to. Fakt ne? Ne, tohle verzi už to není. Takže... Už to není, tam takový to, jak se to bylo to bylo větší, co? No, tak jdem. Tak to today. Kolik je tam? Pět? Moc ne, co? Ale viděl jsi, jak jsem psal i prase, co? No. I am feeling very good. No, food, ale tak jako. No, jasně. Takže super. Tak a teď ukážeme, jak funguje na iPhoneu Exchange. Ano, na vašem iPhoneu můžete používat i firmní Exchange. Na minutu, než se vybije baterka. Ano, tak rychle, ano, zmáčkneme, tak. Povšimněte zabezpečení, ano. Oh, já jsem si všiml. Tak, to je právě to mi tam dal Exchange. Tak. A teď si dáme mail. Tak. Já tady mám dva účty, můj soukromý, tedy můj Mikom a Exchange, to jsem já. No a tady přátelé, tady prostě máme, tady jo. Máme Exchange a samozřejmě se nemůžu připojit. Proč se nemůžu připojit? Protože nejsem na VPN a jak se dostanu na VPN? Prostě si dám nastavení, ano, VPN on. No a teď už mám plný přístup. Poště. Poslouchejte, co vás nezajímá,
Lazi, ty jsi spocený jako svině. Na to se ty volej. Ty půjdeš do řeky. Já jsem si to myslel, dva taky, jo. Dobré ráno, pane Spojče. Tak to je skoro pořadatel. Jo, to je pořadatel, ty vole, no, tak tady to ne, ty vole. Hele, Lazi, toho jsem pozval. Spolupořadatel Smolíka, je takší ne, Smolíka. Už jsem pozval Smolíka, Lazi. A ne? Máš jistý. Cože? Se potíš, jak se dá chodit. Jak herec? Vlastně on ti ten proces přímo, jako by si sestavíš, ty vole. Tak uděj ten kol a stále se si musí jiný kluci sestavit. A říkal, že ty novější kolety, že umí třeba já minuty. To není právě dědokcí kol. Jasně, no. Jako a čo, ale jak se to zvědí, jo? Sleduj to, hele. Na 24 MHz. Už já si můžu na to. Ale já hlavně vidíš, tak to je rychle. Čivom ty vole. Uli? Jo, tady je kurva hic, ale. Plukovníku! Jasně, OK. Tak jo, čau. Takže pak stává? Proč? Já nevím, asi jo. Co tady? Co tady? Lazi. Tak pět. Jo. Docela brzo, ne? To já si chci dát ještě tak dvě, tři piva. Do pěti, jo, tak to bude vypadat pěkně, ty vole, v autě. A Smolík se s náma vůbec nebaví, ty vole. Nebavíš, ale my jedem domů. My jedem domů, máš na to 10 minut. No. Vlasi, a ty jsi pozval Vladina? Jo, já ne. Kdo pozval Vladina? Tak jsi celoholej. No, tak jsem čurák, no. Ty jsi vyšená podkurva. Ten bude rád. Hlavně ne, dolujte. Ale Šlacha, řekni něco tedy mu pěknýho, nebo to pustím. Špízlíkva. Řekni něco pěknýho tedy mu. Komu? Tedy mu. Tedy mu? Ahoj, ještě děláš ty. No počkej, bych dělal vlastně lebo. Tak ten by mi mohl do nějaký součástky rolí, to měl počítat na to. No. Že jo? Ty tam děláš taky? No. Tak nějaký nový součástky, protože už mi zase nefunguje asi 5 let. Kde je, že na hlavně mě? Nevím, říkal, že přijede a nepřijel. No, takže mám jel, ale víš co, on málo kde trefí. No jestli jsi vyjel, tak tě pozdravuju, no, potom asi jsi se vrátil. Tak já to cel k nám a říkám, tyma, to jsi sem dojel, a on říká, no akorát jednou jsem sjel do pola, jinak tam se dalo vyjet, já jsem opravdu prostě, pane přijel, přece hned tam písknul tý trabrezy. Kuk. Asi k vám taky přijedu na tu prase party tu večer. Tam to je o něčem jiným, to není jako takhle to. Víš to, hele, ty si říct, tam je napsáno, ne, kdo má prase, tak může zdarma vstup, nebo co? Ne, to nemá, tak platí pokutu. Jo, vidíš to, já mám prase. Celou doménu, ale. A co? Tak to nemusím platit pokutu. Musíš mít sebou. To musíš mít sebou, nějaký plišák, nebo nějakou. Plišák, nebo něco takového. Pořídíme. Já jsem tam dali živý, jsem dole se. Jo? Jo, tak. Dole se takovýhle malý rouškatý živý, jsem tam třeba znal chytal, nebo třeba milý. Říkám, dole, z toho chlíko smrděl. Já si myslím, že nejde plastrna, já jsem ho měl prasata. A on jich měl 9, já jsem těm vzít všech 9, že dáme do auta, že tam vypustíme, že bude 9, tak malý. A jsme byli rádi, že jsme chytli jedno a pak jsme ho tam vypustili a jsme to hřebalo, za chvíli jsme ho brali, jsme ho koupali, všechno, když jsme ho vypustili, tak šel si tam tyhle mezi tím, jak tyhle malý prasátko. Čemu ty děláš, že moje prase to bylo? To nebylo na parodě.
byl paroubek z titulu. To je parouka, ne? Ježiš Kriste, já tě tak rád vidím. On tady mají všude většinu. Teď mám lučky, ne? To je vždycky holky, když bylo malý, tak chodili hladit kartáčovat a tohle. A nic třeba 4 roky, ne? Pane herec! Pane herec! Pane herec! Mě už všechno padá z ruce. Chceš něco zmekáčet? Já. To, co je tady, to mě úplně zlečí. Ale šlachána, říkal jsi, že nesmíš pít, že ti to žena zakázala. Já tak nesmím. Pít trošku, jo. Že už taky nikdo nebude. Co znamená málo pít? 7, 8, 9, 10. Ty vole, tam to bylo hrozný. Já jsem na radosti, na radosti, tyhle vždycky dětkové a rům, tyhle, jak jsem pak měl česat. No to jo, tam je to špatný, že tam je přímo barva. A dětkové vždycky, tyhle, ty odkaci, a tyhle, no a hele, já říkám, máma je tady odsadě tamhle a tohle, a tak pojď a rům, a tyhle, jak jsem tě otočil, jsem tam prošel na jedno pivo a měl jsem sobě 4 velký. Plus 4 panáky. Jsem se sebral, že jsem spátel k tomu nekrybníku, tam jsem si lehl po brvu a jsem zbůl hlaváče dva sebou. Jsi měl to někdo vyprávět? Jo, teď najednou to někdo. Tak jsem byl v tom spacáku, tak jsem takhle oddaloval, víc. A on mě strkla, to a on byl, čo je takhle z toho spacáku, co je? A on, to je moje místo, moje rybář. Mě oddaloval a tam měl na ty, ne? Na vidlice. Na vidlice. Léž, jenom o kouříče, to je takhle od top kousek. Nebude měl háváček, to neměl krok, jsem byl okrom za sebe. On byl přeze mě měl ruty a chytal. To je moje místo. Jak se chce čoupíš, tak to udělej a zbudím. Tam už se dělal, jsem už byl 40 let. Jsem byl na dobrý svatbě, tam se točilo prasátko. Na svatbě? Sice má, ale dobrá. Jsem byl taky na svatbě. A když jsi byl dvakrát v televizi? No, a vypadá tam nějaká 18, ty vole, to je vědět. Já se ještě trošku rozdělal. To je hezký, ale tam bylo 18. Ale já už tam nechci, to vole, co jsi nějaká pravda. Vypadá se to rodičům. Tak jako mediální je ze svými životy, že budeme mít, jo. Seš? Byl jsi v televizi. Spoustu práce přece, to neznamená vši, že budeme mít... Byl jsi v Událostech, ale to se počítá už. No, se počítá akorát za člověka, který se vyjádřil nějaký reportáž, to už je. Ale kdybys mi tak někdy přišel a dělat to? Kdybys taky třeba někdy napsal, že máš to divadlo? Mě si třeba nenapsal už dlouho. Vyrazil bych třeba. Ale 29. října, myslím, že hrajou Mordy. Dvě piva. Nejsem obsluha. Jdi si za Tedemákem, ten to točí z iPhoneu. Tady to mám jen dole. A Tedemák nalévá z iPhoneu pivo. Já jsem to na vlastní oči, a kde má to zvuk? Kde se zaplatí? Tady asi paní. Tady paní musí zaplatit piva. Kecáš, jo? Já nevím, tak... Jo, chcete, jo? To máme přeplacení na 20. Ještě můžeme zítkrát si vzít. Něco za celé, za to ještě. Vždycky něco. Ale ten si máš jako... Tenhle ten pán s tričkem Amiga je kdo? Já budu hádat, já vím, kdo to je. No, hele. Pavel Pok z Plzně. To je zajímavé. No, když má taky na Facebooku. Kde? Stránka. Pána znají všichni. Ty mi občas posíláš nějaký dobrý, na zemi, jak se v Plzně rostl.
něco od Bostáka, ale to už taky bylo. Jo, možná jako hromadný jméno, že bylo. Ale vůbec nejsme vzal, že já tě znám podle jména. Ale vypadá pěkně otráveně tady pán z Plzně. Nemáš Nora? Jo, to všichni se hralo, ty vole. A nemáš Nora? Ježišmarja. Říkal, že prostě na to své, že nemá čas. To nebyla 100 koruna. Asi šel do útulku. Drobný 5 korunáš. Asi šel do útulku na psi. Dík. Všechno má tom srdku sebe. Mám ty dvě drobný námitel. No, jeho, že drobný jsou těžký, s těma neutneš. To jeho zvířecí kamarád začal pracovat v psím útulku. Jakovo. Jo. Poručení s tou lehkou. Z toho už je dlouho, ne? Z toho zved, jo, to myslím, že už asi dlouho není, já jako bych to tak pít. To už je 5 let možná, nebo 4 roky už je lejstou. On se ho viděl na fotkách a teď nám... Počkej, ona se nám, počkej, ona to čí prasa. Počkej, jaký říkají, myšička, myšička. Myšička, ona má ty krysy. A bude pěkno kusky, ona má ty krysy. Já jsem si ještě neviděl, ona je kusky. Ona spal, viděl, má 5 let asi. No, on takový ohufa, ty vole kráva, tady to má takové jako přestřížení. No. Jo. No. Tak dobře, když už jsem tady. Já chci taky šlacha. Co mám dělat? To je pro mě. Já mi to nezvol. Zdám čak. Kdo by tady stojí? Dobrý, jen to bych si dal, protože ten asi tři. Je tady strašně kudy, on vůbec nekomunikuje, jestli prosím nějaký zvláště. Já zaplatím za dvě piva. Já jsem měl dvě. Říkám, mám bačku, zaplatím za dvě. Ten, co napsal, on knížku. Tak mi to přeložil. Ono to jo. Ne, to neplatí. Jako ten, co je na tom, na můj Merke, napíše. Rozhodně jako nezájem asi. Takhle to vzameš, až to nechceš zvětat nosem a ještě to otočíš a pak se pováš mi na mě. To jdeme ještě odjít a fakt. Neumím, já to nechci. Spolknu s papkou, to jako jenom nosa. Já už říkal, ne, že tam bude špidlo, ale to člověk mě zavolal, tak říkal, jsme v hospodě, mám dvě a dal jsem si něco pálí. No to je na to nebude nejlepší, počkej, přijde. A jsem nevěděl, že pán z Plzně kouří. Zdravím, jakým stavu přijedeš domů? No, taky jenom ty auta. Tak jsem tady, málo jsem pil. Stáš, jak to bylo zavnit. Tak půjdeme, Anulej. Kam na vlaky se podívat? Co? Tady doklepem, ty vole. Co? Tady doklepem, jde. Na vlaky se půjdeme podívat, co? Milanku, pojď se podívat na mašinky. Od vlaky. Ty ne, vole. Já. Od vlaku. S tebou, jo? Ne, vole, s nějakou... Řekni to, ale mojí ruce. Já jsem si kouzlí něco. Já mě to ovole kouzelníka toho. Chci říct hodný prk, ty. Co to bylo? Hodný prk. Já tady měl cigáro, bych si udělal i kouzelník. S tímto by se neudělali kouzelníka hodný prka. Jak to? To nejde zapouzovat na to. Prostě. To udělá pro další video. Je sráč, můžu do toho. Je smolí. Já nevím, kde je smolí. Tady je smolí, pakolí. A tady ho máme. Ne, to bylo povinnost tam jít, jako... Povinnost, jo, na hodinu. Na se vytáhneš, nebo co, smolí. Máme cigo, ne? Jaký cigo? Já zvolím, ty vole, já jsem přestal. Já už pět let nekouřím, ty vole, smolí. No, ale... Lazi! Ale s tebou si rád dá... S tebou si rád dá smolíku. Pacholíku. Ne. Lazi, nedíkej, že si nedáš s Ládinem. Tak co to pička, kolik jí zbývá ještě? Ty vole, ještě. Je to. Myslíš, že to vydrží, jo? No, já to jako zbývá. Se napasíral. A jo, vypadá, že už se zkupit má nic jiného. Ještě je round one. Co lepší?
Viděl jsi naši pozvánku na MIP? No viděl, no. Dobrý. No viděl, ale jako nemohl se, protože já jsem na policii na metový. No jenom jestli jsi to viděl, ne, jestli jsi mohl nebo nebo. No ne, ne. Ne, ale jako neobrnul to se, to bych obrnul se byl na druhé straně, se do policie, na druhé bych jsem byl. Ale co to zařít, ne? Jo, tak to už víno předu, takže to pojde. No, tak to, teďka jsem měl sérii, jsem měl posledovat, takže to bylo těžké, to nešlo. Nejtej Lazy pofuk. Lazy mi znám už termín příštího MIPu. To bylo šok normálně, když jenom no, zase někdy tak jako ne. Číslo normálně, tady Lazy, jsem se zbyslil. To si nepřijedeš, co ty gej. Asi ne, no. No, to přijedeš, no, asi nepřijedu. No, co si řekl? Co si řekl? Necháš doma starou Amigu, no. Nemusíš jít tahat na sichra, přijedeš. Tak to máš štěstí, ty vole. Jinak bych ti totiž vole takhle šlápnul na nohu. Co, hele? Ne, no, na zákon. Hele, a ty to máš lezi ještě, máš už aspoň na skříní, ty on. Amigu? No, asi jsem. No, jsem blbec, jsi viděl prakticky, no. Ne, neměl, ale za 4 litry, vole. Ale hele, to byla 12-stovka v Tobru s 30-tkou, se Zoroslotama, s Picassem. Picasso si zase říkal v té době, to jsem ho počítat celo za ní. Já jsem si jí měl nechat, vole. 6 kilo za 4,5. Teďko, počkej za kurz. Počkej, ještě si dělal, ještě si prodat, jo. Ještě si prodat, nebo si za ní ne? No ebay na ty. Jako takhle nikdy, pokud mám čas na ebay normálně, mám některé věci do loko hodně vysoko, že to vykám, že začal tím na ten jo, nebo ne. Smolík, my jsme tady na tebe tak čekali, že jsme ti tady pili piva, psali jsme na tebe, nevadí ti to? Jo, koukám, no, že mi tam, jo, koukám, že mi tam přibyli dvě, no. Smolík potí, ne? Teď. Je kurva, já jsem všechny bodky vymazal, ty vole. Do prdele. A Nora mu říká, tak to nechle, já mám nějaký program, že to obnovím na té kartě. A mě už jist nepo. Cvak. Hele, já si ještě vychutím cigára. No ale fakt, ale fotky zpátku, všechny fotky zpátku byly prostě v první, co jsem vyfotil prostě zase jinam. Ale, Smolík, a kolik jsi to osobně měl, když jsi mi telefonoval? Člověče, je však dost, jako. Tako ne, protože... Ne, tam to bylo fakt, bylo v tom takovým, tam bylo strašně moc lidí tam bylo, no. To bylo nad, ještě nad městem, tak, no, taková vizitka tam, no. Řekni nám, jak jsi tak nastupoval do policejního. Cože? No? Nastupoval? Já u toho nebyl. Mě ho sebrali, Smolíka, ty vole, hele, herec, ty vole, tady přišel, ty vole. Ne, no. A už jede! Nastupoval. Pan herec a jede. Ne, takhle nastupoval, už jede, no to bylo tak normálně, že jsem dostal tak... Pane herec, podepište se mi sem, prosím vás. Já jsem jako myslel, že se mi aspoň podepíšeš, ty vole, jsi slavný. Já nemám fixu. Tak si ženeme tam. Paní má určitě fixu. Jdi. Já chci podpis od nejslavnějšího herce na ruku. On je herec, on hraje v divadle. Prosím tě, ne. Opravdu.
Je světoznámý Radek, Hrdlička, ty vole, to bude doma radost, ale co? Hele, lehváči. Ale Termáka taky si asi natočíme, co? Ale Termáku, řekni nám něco. Ty jsi, tuhle se koukal na video. Co jste řekl? Sudplatný rystupě, tu je kára tenkorie. Koukám, ty moc koukáš na hvězdnou bránu, viď? No jistě. Hvězdná brána, to je něco, co jste ještě neviděli. ty mluvíš jak mulit, tyhle. Ten taky mluvil vždycky. Ten mluvil. Marshalls. Marast. Radek Opička. Taky se koukni. No to víš, že jo, ty vole, ale to se nebudu mejt. Ty se nemej stejně, vole. Odvolej to. A nebo vrať Xbox. Odvolej to a nebo vrať Xbox. Mavičí kameru, volej. Mimo, no. Proto jsi volal, jak jsem tě nemohl jako... Protože jsi mě tam volal cizí číslo. Já jsem si myslel, že někdo volá omylem normálně, víš, ano. Ale jo. Tak, no. Že ty jsi mě zavolal, když už jsem byl někde v prdeli, že to, že je mi, no, jako to je dobrý, když jsem tam a měl jsem být tam, jako, jo, to bylo těžký, se během 2 hodin dostal normálně. A proč tam jsme tam byli týden jsme tam byli. No, že ty jsi mě zavolal, když už jsi tam byli poslední den, jako, no. Nebyli, ne, to není pravda. Počkej, to bylo ještě to první den jsme tam byli. A Vajne scháněl tvoje číslo. A jo vlastně, a jo, to je pravda. Jo, no ještě tam šlo o to, že já jsem si myslel, že tak se už jako proběhla, jo. Že už jako... A takhle. No, vidíš, no, já to vidím, bych vám to viděl, tak jsem si vzal volno, no. Hele. Ale pivo dones Tomsov. Tomsov, ty jednička. Pivo přišlo. Jak poslední? Ne, já ti to zapomněl. Stejně si myslím, že... 120 piv. Stejně si myslím, že... A to je ten zbytek si 120 piv. Kdybychom ještě jedno takhle ze zdola tam podal, jo, tak... 60 piv, to bylo svědění, teda, jako ještě. 60 piv, ty vole. Na portálu, kde si to dá koupit, když to dávají mají... No, já to je ono hlavně. Ale nějaký ten kreslič. Děláš ho. Ty jsi ten Univerzál Sol. Jo, ty vole. Ale já na tu to době vidím, abych s tím vole pokrul dveřím, vole. To zároveň nemohli točit. No. Víc. To je hrozný, ty. Ale ty uchala, ty si hrozná pokvice z pokvice. Ty má tady hrozný tak to my ti uděláme. To my ti samozřejmě uděláme dynamický koláž. Dynamickou koláž. Ne, já jsem tam... Podání koho? Tedmáka z Horizontal Gamers. Lahváči? V říjnu, 28. října, to bude 10 let, co jsem odešel z Horizontal Gamers. No nejenom to, ale ona bude hlavně oslava Horizontal Gamers jako takové. Se to ale, ale my jsme je založili ve vlaku jak Noro. Co to? Že jsme Horizontal Gamers založili ve vlaku. Právě, ale bylo to v květnu 10 let. Ano. Nebo v květnu to budou... Ne, letos to bylo v květnu 10 let. Jsme prošli. Ano. Počkej, kecáš. To bylo... Je to, letos v květnu to bylo 10 let. Bylo 98, jo? Ano. Ano. Tyhle to je. To poletí už. Ano. Na to, že si kamery zvolil. Tady pána z Plzně. A my gistu. Ne, neříká se z Plzně, to bych... Který ze Plzně. Ale vy tam v té Plzně totiž říkáte jedno takové slovo. Tuto. Ne, to vím, ale ještě říkáte ej, ne, na konci něčeho. Já nevím. Vždycky... Já jsem se byl v práci. Klapka.
Dobrý den, pane Hrdlička, já se vás chci zeptat, jak probíhá stavba vašeho bytu. Stavba mého bytu neustále probíhá a dělnice se příliš nehejbají. To znamená, že asi budu muset začít kopat do prdele, protože je platí a budu se tam skupit za 3 dny, že jo. Budeme s tím muset něco udělat. A co s tím máte tak dělat? Budeme s tím dělat to, že jim nezaplatíme, dokud to nedodělá. Kluci samozřejmě tak říkali, dobře. Zkusíme, že nebude postavit. Díky. Hele, Erich. Máme ještě vzkáj. Dobrý den. Honzo, pojďte k nám. Honzo. V podstatě pomenu těch pobytů na hřišti, že jste rozhodl hned. To bylo vyšperkovaný, ne? Co? Pop to. Jo, šlo o nomi, že to leží tu dobu. To bylo vyšperkovaný, že bylo takovýhle věcí. 48. Sem se dívej, jde to. Nejdu. Já jdu nafotit. Odjezd vertikálu. A kde tam zastavím? Vevnitř, ty vole. A pak tady jako zastavím, jo? Že se ale vracet nebudeme, ne? Jak se nebudete vracet? Tak může být pěšky. No, jdeme pěšky, vole. Já proto jdu skáně, kde parkoviště. Zlatá se nepočítá. Ale pořád mám rozdělení demo, ještě můžeme dodělat 22. No jasně, lahváče, ale víš, že bys jí mohl dodělat. A to je PDF, kterou se to sejde. No a co, tak bys tam mohl nasáhlet report tady odsaď, ne, když tam dal, to psal v roce 2005. A tom to je Marast Edition. Marast, no. Marast Edition. Musím dát Marast, je bajkřesný. Tohle je umělárka, jak se opravdu vysíkal. A sprcha je taky, nebo co? Tady sprcha? Sprchu mám k dispozici, no. Je to, ale dneska pěn, no, tak je jako nebyl problém. Co, ale zase teďka se nás za 2 hodiny zase tebe je znova výstup. Ano, to ale ne, já říkám, umivárka je dole, takhle vlevo, druhý dveře. Já se takhle protlačím k ataristům. Já si tady natočím nejslavnější ataristy. Tady, no. Fandala. Fandala je nejslavnější, ale toho znám méně než Rastra, protože Rastra už není, já vás, pánové, já vás znám, já se vás viděl budějící. To je hrozný ten internet, tam jsou všude fotky a poznám. A Fandal by mě zase vyčetl, že jsem ho nepozdravil. Musel jsem se přihlásit, co tady máte, kucí? Takovou skvělou hru jsme objevili. To je zajímavé tím, že tam jde panáček do budiště a zřejmě se to budiště generuje až při jeho kůzi, protože vždycky kam jde, tam je slepá ostrost. Nevím, jak to jako mají to dobře udělané. To vypadá jak náhodně. Tak tam bude určitě slepá. A není. Bude, tak taky. Tady bude se páš úplně na konci. Ty si pobížíš, ty se to pobížíš celý zpátky, jakože jo. Taky, že jo. Slepá. Ne jo. Fakt to funguje. Můžete dovolit. Prostě minutě to proběhnout se jak debil. To je něco. Ale jak to tak vypadáš, ten hardware? Takže auto je vlastně genius. Přesně, když se vrátil v půlce, tak by to musel vidět. Já počkej, tak teď budu zase. Jo, teď budu zase. Až tady, jo. Co je?
mega, jo? Teda. Můj hodnož. Teda, on má migus. A migus. Že? Sice otázka není nahraná, ale to nevadí. Ne, fakt. Cože? No nevím, ale mě by fakt zajímalo, jestli někdy na C64 byla napsaná česká konverzační textová hra. Jo. Jo? O čem byla? Jmenovala se Tady úplný hrát a dělali to dokonce scénáři Stéž. Jo? Tak zde. Dá se to někde sehnat? Jo? Já ji určitě mám. Jsem si říct, že tady v té krabici určitě taky bude. Já bych ji chtěl vidět kusí. Je na komodu a podstatné. Dobře. Alkaj. A pak ještě ta firma Yanks, ne, ta dělala... Ty dokonce nějak přes ten C64 magazín mě prodávali ty hry, ale tam někde ten mám doma. A tam jich je minimálně 10 textů. Fakt? No, ale pak to byla. Ale tady vlastně jako... Jo, tak to byly, tohle bych nepočítal. Mě by fakt opravdu zajímalo, jestli na to bylo někdy něco takového napsané, protože já jsem fakt hledám po netu a píču, a dělám, co dělám, tak jsem nikdy na C64 nenašel ani zmínku o tom, že by něco takového existovalo na C64. A byla tam multiplatformní taky hra. A to snad ne? Ze Slunečnicí. To jsem neviděl asi. No, já určitě nevím, detaily, ale vyšla nějaká v nějakém časáku prostě hra s tím, že kdo jít první dohraje, tak jako vyhraje. A on se pak byl zaheslovaná, že jo. Oni v jeden den nějak uvolnili to heslo, ale jako hekři už se to heslo dávno věděli, že to se jí jako skořilo, jak to no, tak to bylo jako normální fajn textu, jako když si z toho prostě jako, no to bylo nějak basic, to bylo jako multiplatformně napsané. Když si to téměř vylistovalo, to je nějak jako jednoduše ochránění, tak to normálně bylo to čitelné. Fajné, a to jsou scénaři Commodore 64 nebo? To je známé, to bylo. Jo? Jsou staří známí, jo. Naši starý známí. Tvoje starý známí, moje určitě ne. Já jsem je nikdy neviděl. Co kecáš, ty vole, jsem ti potkal pěkná uhlčáka. Cože? Tohle je pěkný věci na povrch, člověče. Počkat, ty znáš Karla? Jo, já jsem si chodil do školy na základku i na učňák. Ty vole, já jsem... Acho... Prosím. Dobrý den, pane Hrdlička, Česká televize. Ne, zase. Už zase? To je skapátej. Jak jsi to vyřešil s těma SMS jízdenkama? Poslal jsem je do prdele, poslal jsem jim letr, tak mě nechaj bejt. A od té doby jezdím na černo, abych si to, zase jsem to vrátil zpátky. To je všechno.